Tak pojedeme pejskovedou, ty by nás mohli se... Hanka krmí. Musíte kačence taky nechat, bude. No vidíš to, jak jsou chlapy nenažraný. Jak poznáš, kdo je chlap? No ty barevný jsou. Ty hezký jsou chlapy. No by mohly být hezky, jak musí být nenažraný, no. Hele, co jich z dálky přilítává? Tak teď jsme teprve v penzi. Krmíme kachny. Jo, ale jak, hele, to je fofr, když přistanou. To je jak jumbo jet. Ale jak si to rozkecali mezi sebou. Je takhle, já ji nevidím furt. Taky by něco chtěla. Co se mi to tady udělalo teď?